Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou. Dneska vás zdravím z pezinské baby ze Slovenska. Sice z krásného kopce, ale s nudným autem. To je nicméně někdy úděl pracovních cest. Dneska se toulám po Slovensku. Pro jednoho klienta jsem navštívil několik vozidel v rámci asistence při nákupu a vlastně, a to mě až trošku zaskočilo, tak se vracíme do jisté míry do příběhu Kupujeme Rapida, který znáte z minulosti z tohohle kanálu pár let zpátky. A ano, budeme se v budoucnu, si ukážeme ještě několik vozidel možná, které navazují na tahle videa. Ale to zbytečně předbíhám. Dneska se totiž budeme bavit o Vazu 2102, respektive o 12stovkovém kombíku žiguláckým. A zase vám ukážu pár špionážních záběrů z asistence při nákupu, což je služba, pomocí které pomáhám klientům si uvědomovat, jestli to či ono konkrétní vozidlo, které si našli v inzerci, jestli dává smysl ho nakupovat vzhledem k cílům, které mají, to znamená poměr nákupní stav versus rozpočet versus časová osa na realizaci toho ideálního výsledku, který si takový klient vysnil. Omluvte prosím technickou kvalitu toho videa, je to celý natáčený institutem špionážní kamery, protože na takovéhle prohlídky nejezdím coby filmový štáb v úvozovkách, ale točím si to primárně potom pro sebe a pro klienta, abychom se o tom mohli pak pobavit a ještě si to třeba analyzovat. Ale i přes tu kvalitu věřím, že vás to bude bavit a třeba mnozí z vás, kteří přemýšlíte zrovna o žigulíku, tak se v tom dnešním videu něco hezkého dozvíte. Pohodlně se posaďte, jdeme na to. Pokud nejsou změny, tak za ty vlastně kotvící body na originál Hever, nebo pak za podlahový nosník. Podle toho, jak může to změnit. Ono už to dneska bylo na Prahy. Jo. Jakože za tyhle ty myslíme, jo? Co tohle? Vedle toho radši. Jo, takhle? No. Jo, tam vidím, že trochu vybino, ok. No, nechám to na vás. Vy jste z Hondu nebo další kupec? Mě si přivolal, abych mu řekl, jestli to má smysl. My jsme to zpravovali, tady ty žigulíky, tak na konci. Já to znám vzpomnět, ale jakože co se týče teď momentálního stavu vůči ceně, to nedokážu prostě ohodnotit. Sám jsem zvědavý, co na nás vykoukne vlastně. Tam nikdy jakoby asi neproběhla nějaká generálka. Kolik to má mít na je to? No těch 52 je na budíku, ale já si myslím, že tam bude... Tak ono je to pětimístní, že ho to počítadlo, no. Tam bude 152. Jo. Jo, jasný. Jasný. To už bude takový slabší trošku. Jo, on se nám totiž zbortil, už to chápu. Jo, on se zbortil, no. Co tady, když probíhalo, tak to spíš jako dědá sám něco s pomocí. Jo, tady ten už je taky nějakým způsobem zborcený trošičku, je tady, jo, to. Jo, tady když kouknem, Ondro, pojď asi teda kouknout. Jo, tohle by si třeba chtěl vidět, tady by si chtěl vidět dovnitř. Jo, určitě by si chtěl vidět, tady už se nějakým způsobem. Ty už jsi to viděl ze spod? Jo. Jo, takhle, aha. Nám se totiž nezdálo tady toto. Tam těch nosníků, no. Tady ty kapsy. Jo. To je vlastnost, respektive je to jedno z chronických žiguláckých míst, lidově se tomu říká věže. A tam je laminát dokonce, ty vole, jo. No hele, pokud je to v tomhle stádiu, tak je otázka, co je pod tím, protože to jsou v podstatě 3 profily přes sebe a 4. je kotvící bod toho dorazu, toho horního ramene. A ve chvíli, kdy je to napoví trošičku pohled z motorového prostoru, ale pokud je tohle hrozně blbě, tak se to hrozně opravuje ve skutečnosti, respektive je to pro šikovného karosáře poměrně pain a mnohdy je efektivnější, protože tady jsou nakvašený ty vršky, respektive tady u toho, tak mnohdy je efektivnější, když se to auto blatníkuje, tak tam prostě vyměnit i celý přední podběhy, protože je jako v principu nosná část kastle, minimálně to dělá doraz toho tlumiče, což při extrémním propružení, když by se to zbortilo dovnitř, tak to úplně není vončo. Nápravnice, bojím, všechny pryžové těsnění, nebo ty, jakoby, že, ty gumové elementy na té nápravnici
Ale tohle je provozní servis, to není jakoby, nebo tohle je provozka, to, že ta nápravnice bude bolavější, to je vlastnost vzhledem k věku nájezdu. Váleček lehne, co by dub. Bonus k vozu. Kolik to má stát, chlapi? Já to vlastně nevím ani. Já to mám 110, ale samozřejmě. Určitě jako minus, jako že já nějaká domluva, že? Jo. Úplně extra se na to nespěchá, Jo. naštěstí nemůže. Hele, ta nápravnice, počítal bych s tím, že je jako dost mizerná, když se kouknete dovnitř, tak je to fakt slabší. Takže když ji sundám z auta a budu s tím chtít něco dělat, tak dává smysl i otryskat, abych se podíval, předpokládám, že tady se mi rozpadne. A tady se mi rozpadne. To, že z toho olejíček, otázka odkud? Minimálně vaníčku přitíž. No, tady to i vypadá, že třeba Gufero klika, nebo jakože na spojce. Tady je taky. Převodovka Rossi lehce nadstandardně, jestliže to má 50 by to mělo mít nemělo, anebo je tam fatální zanedbaná údržba, nebo to má 150 a pak je to ekvivalentní nájezdu. Tady ty úniky bych si typl. Tamhle je vidět, že nahoře u kulisy někdo něco vyšíval. A tak olejem z vrchu nebo nějakým mazivem, jakože úplně vidíme tam. Jakože to kuferáže, my si říkali. No, ale ono i nad tím, jo, jak jsou tam ty pryžové elementy, tak z druhé strany, tady odsud se vypadá, že se tam někdo prostě mohl. A v tom je 4 nebo 5 kvál? 4 kvál. Protože mnohdy, když se tam dává 5stupňová skříň, tak jsou lidi, kteří jsou fakt zvířata, narvou tam. To je původní Jo. Skříňka buď vytekla, nebo je to olej z něčeho jiného. Čerstvá hadice k brzdičů, to je super, ale to rameno je fakt jako špatný. Tak to je čerstvá, tak 5 let, je. No, tak je čerstvá, jo? Jo, jako A tahle je čerstvější než tahle. Tahle tady bude tak tu dekádu. Jo, ale zase, když bych vyseknul ten kulák, tak to ramínko, tohle to ještě možná, ale tohle to už si myslím, že by mě ho dost zůstalo v ruce. Jo. No, mimochodem. No jasně, jako to jsou věci prostě vystádí. Což, ano. Tím bych se reálně při tom nájezdu až tak moc neznepokojoval. Celý je to o nějaké matematice, což je asi otázka potom, Ondřej, na tebe, jaký jsou ambice, jaký jsou cíle, jaký je budget. Jo, to klidně pak si můžeme dát kavčo a domyslet spolu. Jo, tady vidíš lidovou tvořivost, ten doraz. No jasně. Jo, a takhle by to mělo vypadat. Vypadat jako v továrně. Jako, to je nějaký, a to není guma ani, ne? To je nějaký... Člověče, guma. To je guma. Nějaký... To je silon. Vypadá to tak právě. Je to guma, je to měkké. Ty brďo. Čerství pneumatiky, to je Rostomilý. No, to taky nejsou úplně čerstvé. No. Jo, a tady je bojím bibina. Jo, a hele, to, že nesedí lišta, je to poslední. To, co potíž je, tyhle ten nosník, tady, jakoby tato opěrná tady už vidíš, že je trošičku zborcená dovnitř. Takže tohle to vyřežeš, pak vyřežeš tohle, protože tady nic, tady úplná tma. Řešíš, no, jo, OK. Tak někdo, komu bys si to chtěl svěřit, tak vypreparuje tohle, odřeže ti tady kus podlahy, v lepším případě tohle bude vevnitř živý, což tady na té straně ještě možná, tady kapánek hůř. A potom, když nebudeš chtít blatníkovat, což je nelogický vzhledem k tomu, že ty věže jsou offline a ty blatníky jsou načatý, takže prahy, jako zase, kdybych to auto chtěl lakovat, tak nedává smysl ty prahy neotevřít, protože vevnitř tohleto ti leze zevnitř a jsou to instituty špičklerovce, to samé ty dveře, když se koukneš, Jo, se na ní díval zvenku, no. tak to je, to, že tady je puchýř, to bez, ale horší je to, že vevnitř kondenzovala voda, nevystříkávaly se ty dveře třeba moc často a no jasně. Jo, tady zase klasický konec prahu, když se potom vezme pajzer a zaštárá se tady do té záslepky, tak tam většinou ten plastizol to mnohdy drží, ale když už je to tady zhnilý, tak bude i tady ten vnitřek. Ale to furt jsou v principu za to, řekněme, vlastnosti žigulíku. Jo, to není nic jako unusual, respektive není to nic, kvůli čemu bych to auto neměl chtít. Pokud s tím počítám, jsem na to připravený rozpočtově, anebo mi to zapadá do cílu. Pokud chci jezdit v patinovém autě, přiznávat ten vizuál tak, jak je, a vyřešit nezbytnosti po technické stránce a nijak vyřešit ty věže, tak proč ne vlastně? Pokud chci mít jako hezký auto, fakt hezký auto, tak je to o typické karosařině pro Ladu, což reálně za to jsou věci estetické plus ty věže, ale matematicky vzato podle toho, kdo ti to bude dělat samozřejmě. Jo? Jsou lidi, co ti budou tvrdit, že to zkoulí za 20, což je nonsense, protože jenom ty díry.
Na karosářské dílně to auto může strávit takových 250 hodin nejméně, bych počítal aspoň já. Pokud chci dělat jako nezbytné, pokud chci jako stavět nový auto, tak se bavíme v řádech v celkovém projektu třeba 12-15 hodin lidský práce. A to se bavíme o mašině za 6-7 kg. A tam je pak otázka, jestli tohle je nebo není vhodný projektový kus. Zase je to celý o rozpočtu a je to celý o cílech. Jo, a ve chvíli, kdy sám sobě nejsi šikovným karosářem, šikovným lakírníkem, šikovným mechanikem, to znamená, že jsi odsouzený všechno delegovat na někoho, tak je zase otázka, kolik stojí tví lidi, co máš kolem sebe, který to jsou schopní pro tebe realizovat, a po případě, jak vypadá ta tvoje portmonka ve skutečnosti, jo, protože z tohohle postavit krásný auto nepochybně jde, jako základ projektu skvělý, proč ne, ale bavíme se ve vyšších 100 000. Pokud je to řešení na klíč prostě a má ti vypadnout nový auto. Pokud chceš jezdit patinovkou, tak ty věže jsou problém. Jo, to, že máš nakyslý dveře, tohle není estetická koroze, to je koroze funkční, ryze, včetně tady toho, těch spodků té podlahy, protože reálně minimálně na tomhle místě ty už nejsi schopen to vozidlo na cestě přezout, když budeš mít defekt. A to už je daleko za hranicí estetického, jako OK, tak je to starý prostě, jo, ale s tímhletím je už na místě něco dělat a tohle reálně za to je neslučitelný s STK, jakoby. To stejný, technik na STK nemá povinnost, nebo nesmí vysloveně do toho štárnout, musí pohledově zkontrolovat, že to není díravý, když se bavíme o korozi. Čímž pádem tohle je reálně legální na úrovni tuzemských komunikací, ale fakticky toto je to nonsens prostě. Jo, což... Hele, ze spodu je to na dnešní dobu průměrný mírně opoužívaný žigulik, jako nic, žádná velká hruza, ale zase, je to o té celkové optice, protože pokud chci koupit mašinu za kilo, udělat si tam olejíčky, brzdičky, pustit do toho 20 jako na nezbytný provozní servis a radovat se, tak tohle není to správné auto. Pokud chci mít kombika, což je to atraktivní varianta, aspoň za mě, a pokud chci stavět nějaký tuning, narvat tam 17, 5 kvalt Webery, anebo chci mít jako echt Youngtimera, krásného veteránka, což kombíkuje tady na poměry sranových aut méně, tak to zase dává smysl, ale je ta matematika, která mnohdy říká, že ty úvodní nadšení potom člověka mnohdy jako zbrzdí. Ale zase, jo, mluvím o kvalitě, na kterou my jsme zvyklí, mluvím o číslech, ve kterých my pracujeme pro klienty a mluvím o jako extrému, to znamená o stavu nového vozu. To jsou vysoké 100 000. Dá se s tím pracovat na různé směry, ale pak je otázka, co chci ošidit a proč to chci ošidit a jak to mám vlastně ten projekt vymyšlený. Tohle jsi schopen řešit, opravit de facto méně invazivně, že to maximálně ten blatník rozkrojíš tady nahoře, tohle pryč, tady pryč, vyspravit, vymodelovat kus blatníku, zalakuju lokálně a jsem de facto dobrý. Ale abych se dostal sem, a ještě pak se podíváme samozřejmě z motoráku, a tohle vyřešil definitivně, tak do toho auta krájím dost škaredě a nejsem schopen to ani efektivně vykrájet, aniž když tam mám ten blatník. Reálně se tam nedostanu. Jo. Čímž pádem chci sundat dole blatníky, a když už měním na tom autě přední blatníky, tak tam nenechám tohleto kyslý čelo. A když už mám vyřešený de facto čumák za vysoký peníze, tak budu lakovat celý auto znovu za vysoký 10 000 a nechám tam prahy, kde už teď vidím, že mi nezle liška, to stejný dveře, to stejný zadní blatníky a reálně skončím v tom, že mám postavenou novou kastli. A když už mám postavenou novou kastli, tak tady, tamhle a tak. Můžeme to pustit dolů, chlapi, prosím? Takže spíš, milý Ondro, jaké jsou cíle? To je zajdeme si na kafe. Zajdeme si na kafe, jasně. Může být teda. No samozřejmě, úplně v klidu. Já stejně odsud se vracím domů přes Brno, tam mám taky ještě nějakou pochůzku, takže vesemka, ješkoj. No. Tak když to přišlo do produkce tohle auto, tak nebyla ještě povinnost. Jo, klidně. Já s tím nahoru, pro mou práci už nahoru nepotřebuji s tím autem. Odjištěný to asi není, že? Tak, věžičky. Mnohdy ten pohled, hele, jo? Když klidně... Jo. Klidně koukej od tama. To, že máš tady okyslinu na tom nosníku, to je vlivem toho, jak ti tady někdy historicky rozdovka, tady vidíš ten válec, že je to taky časovaná. To, že to teďka jezdí, neznamená, že dvakrát prošlápnu do mezní polohy, nesekne se mi gumička, nekončím. Tohle je
důsledek odkapu agresivní brzdovky. Ty se chceš podívat dovnitřku a chceš si uvědomit, co tam vidíš, že chceš tam ideálně štárat šroubovákem. A nejlíp na této straně chceš sundat ještě tady tu nádobku, což teďka neuděláme samozřejmě. Ale ono ti stačí, když sbíráš na principu detektivní práce střípky do mozaiky. Tu jsme právě víc se na to dívat, na ten rok toho. Celý to tady je fujky, tady díky tomu vidíš, že ten blatník nemá smysl na tom autě nechávat, kdyby si s tím chtěl cokoliv dělat. A když se podíváš tam do té věže, na tom autě se barvičkovalo, lakováno máme. Jo, ale myslím si, že víc než přední blatníky, protože podíváme se na hloubku, ale koresponduje to spolu sebou. Myslím si, že spíš celý auto, než jenom blatníky. Ale to si v zápěti věříme, jo? A zase tady máš, nechci říct tu nukitu, ale pro tebe, pro uvědomování si budoucích cílů nebo posloupností, tak tady je práce, tady je práce, tady je práce, tady je práce. Jo? A pak vezmeš papír, tužku, kalkulačku a začneš přemýšlet, skládat si dohromady ty konsekvence. A na to konto si hrát s rozpočtem, na to konto si hrát s dodavatelskou. No, jasný. Na to konto si hrát s dodavatelskou bází, jakoby kdo je schopen čeho, v jaký časový ose a tak dál. A pak jsi schopen, no jasný. Jo. Barvičkováno, barvičkováno. No, tušíte asi správně, tohle vozidlo jsem ve finále klientovi Ondřeji, zdravím tě, nedoporučil, protože celkové cíle, které měl, byly neslučitelné s tím stavem toho vozu a rozpočtem a hlavně časovou osou, kterou si on vytýčil na naplnění toho svého přání. Čímž neříkám, že tohle auto je špatný, ono ve skutečnosti špatný vůbec nebylo. Na poměry toho, co se dneska v roce 2021 dá koupit v československých nizercích, ke všemu tohle mělo pro mě oblíbený hezký RZty a vůbec kombíček je prostě, mě ty auta jako baví. Takže ano, to auto dává smysl, ale když jsem naznačil v průběhu toho videa už tehdy Ondřejovi na místě a pokud chcete, budu hrozně rád, když mi do komentářů zkusíte zrezimovat, jakým úhlem pohledu se na tohle vozidlo dá koukat a jakým úhlem pohledu třeba vy právě byste s něčím takovým pracovali. To už nechám na vás. Díky za pozornost, mějte se skvěle, buďte zdraví a pokud to aspoň trochu jde, tak cestujte klasikou. Zdarec!